Takže ahoj, vítám vás, já Čák a Homer. To jsem já. Čau. U Let's Play Minecraft. No, Mighty Schweiden. Tak, No. teď se dáme na kanál YouTube. Tak jdem pokračovat tam, kde jsme skončili. Tak, v tomhle díle bychom rozvinuli sklep. Ty už máš sklep, jo? Ne. Tak vybudovali. No tak vybudovat sklep na schovávání předmětů a na takový třídění. Minecraft už bude skoro nahraný. No. Tak my jsme se nevyspali, tak se vyspíme, jenom co najdem postel. Já tady. Dobrý. Už máme krompáče, koukám. Tak, no, se ještě vyrobíme to. Nějakou lopatu asi a sekeru. Pokud to jde, no, tak asi ne, no. Asi jenom lopatu, no. No, máme suroviny, ale natěžíme. Tak Určitě. to ještě na sekeru jde, no. A ještě bych třeba dříví. Takže já zatím pokácím nějaký stromy, uděláme střech. No, tak jsme natěžili ty suroviny, dřevo převážně, z břízy a z dubů a tak. Tak a já to jdu. Já si teďka potřebuji dělat ty schody, že budou teďka potřeba. No. Schody se dělají takhle. No. No. Je tak schody se dají vyrobit, jo? To jsem netušil. No daj no. No, tak ono je to docela dobrý, protože jak vidíte, tak ten obrys těch kostiček, no jakoby do schodu, no když děláte krumpáž, tak taky dáte na 2%, aby to vypadalo jako krumpáž. No nebo máš, taky dáte v tom craftu, to se nedá splést, to je jednoduché. Ještě udělám jednou, takhle. No. A když kliknete do toho plným tlačítkem, tak se vám prostě vyndá ten maximum. Ještě co z toho jde. No, tak. Teďka to jdem udělat. Tady udělám ty schody. No, tady. Taková rozbiju se z věci z té bedny. Já bych taky udělal potom, bych udělal nějaký půdu, abych skladil seno a tak. No tak, no je prakticky jedno, kam to budeme skladovat, že jo. Když už děláme ten sklep, tak to můžeme skladovat tady, že jo. Tak rozhlednu. No. Jo, dal bych to. Ten půdu potom taky někam. Ono se to nějak seká, tak já to tady trošku upravím. Tak. Vidíme. Dobrý. No, to značně lepší. Tak, je dost, ale dobrý. Já vidím kulový. Tak se rozsvíť. A jak asi, nemám pochodně. Zapalovačem, který to není. Ten se dá vyrobit, ale to je pomocí železa a křemenu nebo něčeho takového. Tak my budeme předpokládat, že Edison už žil. No, že to je elektrika, lampičky a tak, což je nemožný. Tak je možný, že Edison už žil, ale asi po sobě nezanechal žádný výrobky. No, tak taky. Tak my už máme červenou lopatu. A nic nevidíme. No, tak se jdeme vyspat, třeba se to zlepší. Tak jako ono světlo, to je jenom dole tma. No, A už se smívá. Už se smívá, no. No, já
to tady jenom trošku dokutám. No. Ale musíme najít taky nějaký uhlí. Bez toho, tak, no uhlí. Bez toho jsme. Vy víte kde? Ej, já zapomněl, že to je ta deska. Jsem taky dobrý magor. No, tak taky něco řekni. No. Co? No, tak co bych vám tak mohl říct, no, tak těžíme tady. No, včera jsme si udělali rozpisky, kdo bude hrát taky hry, tak jestli to chcete slyšet. No, tak. Já, teda, tak, začneme Štěpáne, takže Štěpán bude hrát. Angry Birds, to je taková oddechovka, nastřílíte ptáky. A to tom se ještě rozhodneme, to ještě nevíme. Pak taky bude hrát Call of Duty 1, pokud se nám to bude fungovat. No. Ještě jsme neskoušeli. Pak. Co ještě hraješ? Já nevím, ale já si to tady otevřu. One moment. Pomalý. No. To taky uvidějí. No, tak. Zatím se nám to otevře. Tak, no. To tady máme, takže Štěpán, řekni nám, co budeš hrát. No, tak já mám tu Minecraft, GTA Vice City 2010 a to Call of Duty a ten Angry Birds to nevím, o tom se ještě rozhodneme. No, tak já budu hrát Brothers in Arms, to hraju teď a Net in Blood. No, pak zase Brotherscom, Road to 30 Hill, pak Vědku 2 dáme multiplayer a single player a Tony Hawk Pro Skater 4. No. To je skateboard. No. Jinak všechno ostatní jsou střílečky. No. Brotherská je o taktice. No, což jde. Tady Čakovi perfektně. Štěrk blbej. Na co jsme to narazili? Na štěrk? Štěrk, ten se hodí k čemu? No tak je sypkej. A když budeme do něj dlouho kopat a potřebujeme lopatu, tak z toho vznikne, myslím, že může z toho vypadnout tohle, což je nějaký křemen. A z toho se pak dá udělat zapalovač. Dobrá zpráva. Ale nepřebádí, že se prokopáváme už nějak hodně do země. Ale nevím, ale já chci najít uhlí. No. Nebude vám vadit, když dáme střih. No, to než se udělat, tak čus, uvidíme se u dalšího pokračování. Čus. Tak jak vidíte, jak jsme se natěžili uhlí. No, 11, to bude stačit. Z toho uděláme, tak, aspoň, nevím kolik, 14 pochodní. No, možná, já nevím. Míň trošku. No. Našli jsme, jak jsme to viděli předtím, jsme našli nějaký železo. No, tak ty pochodně se dělají takto. Já se ještě schovám něco na to. Máte štyky, alkohol, to je uhlí. No. Máte, no tak trochu víc, ne, jenom. No tak ze 6 z těch uhlí se dá udělat to 24 pochodní. Což jde. To jde. Tak pochodně taky, ale jinak, no je to tím texture packem od Agerly Pack. Od Painterly Pack? Painterly Pack, no. No tak tenhle sklep možná ještě rozšíříme o tu farmu. No dobrý. Vypadá to zatím hezky. No. Teď ty schody bez toho udělat. No. A to potřebuji trochu jinak. Škat. Jo. Takhle.
ještě odkopu tady to. No tak. Tak ještě tady to, no. Tak. Škat. Teď nevím, jak se to tam dá. Jo, dobrý. Ještě tady, jo. Má to hezky zatím. No tak ty schody se dají ještě udělat i z toho. Z kamene. Nebo z toho cobblestoneu. Okay. Tak. Rozbít to. Ale nemusíš. Ne, to ne. Jo, tady se si ještě vlastně udělat ten krumpáč. No. Železnej. Dobře, jsme našli redstone. Redstone ne. Ten jsme našli, ale potřebovali jsme železný krumpáč, tak já se vezmu ještě kamenej, ten pak přetavíme. Jo, našel si i ten redstone. A ten jsem neskopal. No, a k tomu jsme právě chtěli ten. No ten železný krumpáč, no. No. No, tak. Tak ho pak vytěžíme. No. No jinak redstone se hodí. To je něco jako střelný prach, bych řekl. Je to, používá se to, abyste na dálku třeba odpálili TNTčko. No, střelný prach. To ale hlavně na to, aby se na dálku dalo odpálit TNTčko, no, aby vás to nezranilo. Tak se nedorozumění, Štěpán mi řekl, že tady je ještě něco, což je střelný prach. No. Myslel jsem si, že je tady jenom jedno. Je to z gunpowder, vypadá to z creeperů. Já mám se, že je to jenom ten redstone, no a to je podobný jako střelný prach, jenomže tady je vyloženě střelný prach. No. Ale to snad nevadí. Tak někdy tohle je něco jako pro vás se tady zapálí a vybuchne to. Něco podobného. Ale to takový prášek. Prostě. Tady si děláme truhlu, tam si dáme, já nevím, třeba vytížení suroviny, nebo to, co nám vyroste, nebo tak. No. Tady do řady, než už to máme. Z toho chci rozstřídit právě. Tak co tady necháme? Sklo? Stavební materiál jenom. Tady ty řady ne. Proč? To tady ty řady. No to vypadá blbě. Ty to tam, ty vole. Já už to nechám takhle. Proč jako? Tak to tady, to tě nezabije. Tak. Jo, no. To začíná jebat. Ty dvě, to rozkopeš celý kretán. Tak tu řady. Tak to řeknu na jednou, ne, ty vado. Tak my to uděláme takhle, to zkrášníme. Pak se dáme určitě ještě jednu. Druhou. To je ta druhá. Už mě to začíná štvát. Tak to nehraj. No tak jsem si nechám stavební materiál. No. Tohle. No všechno, co se dá použít ke stavení. No, za chvilku teda skončíme. Tam přijdou vlny, sazenice a různé takové ptákoviny. Prostě blbosti. No. Ty kravinky. No, sem přijdou. No, nevím, třeba stavební materiál. Tak. No, jak jsem řekl. A jak vidíte, tak už se to přetavilo a vypadá to takhle po přetavení. A na 15 těchto železa jsme spotřebovali 2 uhlí, což je dost dobrý.
A uhlí vydrží opravdu dost a vydrží víc než Dřevo. no, který se spotřebuje za chvilku. No. Tak a tímto se asi s vámi loučíme. Tak čus. Čus.